No a mělo by v tom, zvíjet jenom ten kámen. Ano, přesně tak. Teď ten kámen dá do toho zavěřit ostatní, aby ho nepoznali. Jednoduché. A teď jdu. Jdu ovládnout svět. Pojď sem, zlato. No, každopádně já se jdu podívat za doktorkou. Kvůli čemu? Jo, teď to není moc dobrý nápad vycházet. Potřebuju se s ní na něčem poradit. Začíná mě bolet docela hlava. A když jsme byli na té cestě s Petrem a s holkama, tak jsem se něčeho dotkla, jsem asi neřekla, no to jsem neřekla. A začala mě bolet hlava, takže se za ní jdu radši podívat. Ale není to dobrý nápad. Ale ta hlava mě fakt bolí. Dobrá. Nech mě! Pomoc! Tak. Au. Co se tady děje? Vzala jsem jí sebou. A co je tam to? Nevím, to měla na krku. Donesu jim to do pokoje. Ty zatím dej k ostatním. Co to tady máš? Ulovek šla do nemocnice, tak jsem jí vflákla a dala jí. Dobrá práce. Já vím. Co to je? To je... To je... Ten přátelství... Andrej! Co s ní udělali? Ne! Co budeme dělat? Nevím, asi... Ale podle mě se s ní stane úplně to stejné, jak s ní. Musím jít za nimi. Musím to nějak překazit. Ne, Sejra, ty mi tam už nechod. Ale teď já to umím víc než vy. Třeba jí nějak oslabím. Ale co, když se ti něco stane? Počkat! Tu lahvinku brali i jste jí do ruky? Jo. To znamená, že má oslabené srdce. Takže to nezvládne a já jí nejspíš... Já nejspíš budu moc zvítězit. Není to teda na 100%, ale je to 50 na 50. A 50 na 50 se počítá. Tak ať se nic nestane. Jo. Ahoj. Ahoj. Co tady děláš? Nic. Tady je to strašně velký, kam mám sakra jít? No tak zkusím jít tudy. Pojď sem! Hej! To snad ne. Ty jsi mě vlákla do prstu. Lidi, kamoška mě vlákla do prstu. Jo. A tím plasem to celkem bolí. No nic, jdem pokračovat.
pojď sem. Hej, dajte mě jít na záchod! Jsi v pořád? Ty jsi smyslela, že ti to tak projde? Jo, tohle mi ale už projde. Proč to na... Proč najednou tak slábnu? Protože jelikož jsi nešáhl jako první na tu flašku, tak máš něco se srdcem a tím pádem ztrácíš moc. Babko jedna, všechny nás jenom unášíš a necháváš nás trpět. Jsi v pohodě? Au. Jej moc slabne. Proti mně si nikdy neměla moc. Mami. Mami? Co? Co se to tady děje? Důle zakra... Nic. To vám řeknu později. Zachránit jsem... Yeah! Zachránila jsem tě, pojď jdem to říct ostatním. Dobře. Až zachráníme tamty, tak vám to všechno řeknu. Promiň, mami. Ale... Zbláznila ses. Unesla si mě. Někde, nevím kam ani. Pak si unesla Alice. Zbláznila ses, mami. Teď ty jsi unesla své vlastní dcery. Ne, že ti nemám ráda, ale tohle už si přehnala. S Bohem, mami. Kde jsou? Já jsem jí zachránila! Jo, koukejte, já jsem jí zachránila! Dobře. Jo. Jsme tady. Jo. Obrácení. Jo. Ty jsi mě schodila na rukou. Už jsme tady. Jo. Je konec. Je mrtvá. Super. Počkat. Co jsi to říkala o tý... Ano, je to moje matka. Naše matka. To byla vážně ona? Ano. Ale teď už je mrtvá, takže... To mi je líto. Moje matka to nebyla, ale... Byla to mé nevlastní matka. Tohle se může stát jenom nám při natáčení série. Má krv v oku a má jeden zub. Tak jako vtf. Nestalo se tady něco? Au. Jsi v pořádku? Ale teď on má furt ten jeden zub. To je jedno. My musíme dát jiný. Jsi v pořádku? Asi jo. Počkej, ukaž to ráno. Dobrý, tohleto... Tohle by se ti mělo zahojit, ale ten teď nemáme nic na utření, takže... tě úplně neutru. Ale to snad nevadí. Jau, voko poškozené není, takže by to mělo být pohodě. No, o mě se nestarejte, mě jenom teče krev v nosu. Až najdu nějaký bandáže, tak přijď za mnou.
Dobře. Trošku ti to zkusím otřít rukou, ale to asi nebude. Tak já odhopkám. Ne, já padám, nechte mě, já jsem super hrdina. Du. Jsem tady. Co teda toho doktorka fakt, teda lékařka fakt udělala hodně? Asi jo. Přátelské obejmutí? Jo. A co mi? Tak když bude to od krve, tak co to bylo jít třeba? No tak jdeme k sobě mi. Juuu.